Ale proč ty tajnosti? Lidi jsou chytrý, zvládli by to. Člověk je chytrý, ale lidi jsou hloupí a nebezpečný zvířata. Před 1500 lety všichni věděli, že Země je středem vesmíru. Před 500 lety každý věděl, že Země je placká. A před 15 minutama si věděl, že jsme na Zemi sami. Představ si, co se dozvíš zítra. Pokud se voda nechá v klidu, vždycky vytvoří rovnou hladinu. Ať už se podíváš na vodu ve sklenici, vaně, bazénu, jezeře nebo oceánu, hladina je rovná. Samozřejmě zde nebereme v úvahu přirozený pohyb vody, který neznamená zakřivení. Nemáme žádnou opravdovou fotku Země. Všechny jsou montáže a dokonce i NASA přiznává, že záběry Země dělá ve Photoshopu. Je to děláno ve Photoshopu, ale tak to musí být. V mnoha případech NASA přiznala, že se nemůžeme dostat nad nízkou oběžnou dráhu, což je vzdálenost 160 až 2000 kilometrů. Zajímavé je, že je nám řečeno, že měsíc je vzdálen skoro 400 000 kilometrů, což je rozdíl téměř 380 000 kilometrů. Ať už si na Zemi nebo na vrcholu budovy, hory, v horkovzdušném balónu, letadle, nebo se díváš na fotky z amatérských výškových balónů, horizont vždycky vystoupá do úrovně tvých očí. Ať se díváš na mrakodrapy v Torontu přes jezero Niagara vzdálené 50 km, mrakodrapy v Chicagu z Junior Pier vzdálené 70 km, nebo dokonce na ostrov Oahu Scouti, vzdálené z centra do centra 173 km nebo 117 km od pobřeží k pobřeží, neuvidíš žádné zakřivení tam, kde by mělo být. Podle Pythagorovy věty, která říká, že zakřivení Země je 8 palců krát počet mil na druhou, Oahu by nemělo být vůbec vidět, přesto je vidět celý ostrov. V roce 1887 Albert Michelson a Edward Morley provedli experiment, který je znám jako Michelson-Morley experiment. Tento experiment se pokoušel dokázat předpokládaný pohyb Země okolo Slunce a když experiment nevyšel, byl Albert Einstein nucen vytvořit teorii relativity, aby tento problém překonal. Ve skutečnosti vždycky, když hlavní proud vědy musí čelit nežádoucím výsledkům, vytvoří řešení, které nemá se skutečnou vědou nic společného. O Slunci je řečeno, že je přibližně 150 milionů kilometrů daleko a jeho poloměr je 695 700 kilometrů. Dá se ale snadno dokázat, že je mnohem blíž a mnohem menší, když budeme sledovat krepuskulární paprsky k místu, odkud vycházejí na obloze. Kdyby Slunce bylo opravdu 150 milionů kilometrů daleko, bylo by prostě nemožné, aby tu byly šikmé sluneční paprsky. Musely by všechny důsledně dopadat rovnoběžně. Podle globulární teorie nastává zatmění měsíce, když je Slunce, Země a Měsíc v přímé linii. Ale už od 15. století je zaznamenáno více než 50 pozorování zatmění, při kterých bylo pozorováno Slunce i Měsíc společně nad horizontem. Je běžná mylná představa, že stín Země způsobuje fáze Měsíce. Dokonce i kazatelé a kněží náboženství vědy ochotně připouštějí tuto skutečnost. Zajímavostí o fázích Měsíce je fakt, že je to vždy 8 přesně stejných opakujících se fází. Ale pokud bychom obíhali kolem Slunce, těchto 8 fází by nutně muselo být v létě obráceně oproti zimnímu období. Zamysli se. Naprosto chápu, že myšlenka ploché, nehybné Země se zdá být v mnoha ohledech směšná. Ale je to jen proto, že jsme vyučováni falešnému modelu Země koule od prvního okamžiku, kdy vstoupíme do školní třídy. Nemluvě o tom, že když je nám poprvé zmíněn koncept ploché Země, je nám vykreslen jako ten nejsměšnější obrázek na světě, kde lodě a voda přepadávají přes okraj.
Chápu to, ale je to všechno jen součást podvodu. Strávil jsem 30 let svého života ve víře, že žijeme na rotující země kouli. A teprve když jsem nezaujatě a vědecky zkoumal důvody pro plochou zemi, začal jsem si uvědomovat, že na této teorii je mnohem více, než jsem jí původně přičítal. A teď, po téměř 2 letech výzkumu, jsem si jistý, že Země je plochá. Je nám řečeno, že Země se otáčí rychlostí 1667 km za hodinu, zatímco obíhá kolem Slunce rychlostí 106 216 km za hodinu. Přitom celý solární systém se v galaxii Mléčná dráha pohybuje rychlostí 788 578 km za hodinu. A nakonec celá galaxie Mléčná dráha letí nekonečným prostorem rychlostí přes 1 609 344 km za hodinu. Většina lidí tomu věří a přesto každý experiment, který byl proveden, aby dokázal prosté otáčení Země, selhal. Totéž platí o zakřivení. Nikdy nebylo dokázáno a vidíme ho jedině ve filmech, počítačem vytvořených obrázcích z NASA, nebo když se díváme přes zkreslující čočky rybího oka. Na základě všeho, co bylo řečeno, prosím, pokračuj v kritickém zkoumání a neboj se ptát se rozumné otázky a mluv o tom otevřeně.